Jak vznikla vlastně ta tvoje kariéra, kdy to všechno začalo, v kolika letech si poprvé držela raketu? Tak na to si úplně nespomínám, kdy jsem poprvé držela raketu, ale začala jsem nějak pinkat asi od 3 let, protože ségra, že jo, já jsem viděla ségru, jak hraje tenis, takže jsem automaticky taky chtěla hrát a třeba jsem držela raketu dřív, ale nějak od těch 3 let jsem začala nějak pinkat. A do kolika let si chodila do školy, než si zjistila, že se budeš věnovat tomu tenisu víc? Tak podle mě do nějaký 6. třídy a od 7. jsem měla individuální plán. Takže v 7. třídě si začala, to není zas tak dávno, ne, ta 7. třída? Není, no. To je jak dlouho, to je 4 roky zpátky? 3? Jo, teďka jsem v prváku. No, teď jsi v prváku, 3-4 roky zpátky. Takže když jsme se bavili už o ségře, to musíme samozřejmě jaký probrat a zmínit. Linda je o kolik let starší, o 4? O 2. O 2 jenom, jo, vlastně. Jenom o 2. Ty je 17 a tobě v tuhle tu chvíli 15. Takže pomohlo ti to, myslíš, i v tom tenise v těch začátcích, že ségra už vlastně byla o 2 roky starší, hrála, takže tě k tomu připoutala trošku víc? Jo, tak určitě. Podle mě ségra mě hodně tahala nahoru od malinka, protože vždycky byla že lepší, hrála rychleji, co vždycky mě tlačila. Já jsem byla taková, která se pořád bránila, že jo, protože ta to do mě rvala pořád. Takže tak to je tím, ale že je starší, ne, o 2 roky? Ano, ale samozřejmě jsem jí chtěla porážet, když se takhle hrály tréninky, sparingy, když jsme byli malinký. A určitě mě to motivovalo, že jo, se zlepšovat, abych mohla prostě hrát na tý stejný level, abych ji stíhala vůbec v tréninkách, takže určitě mě motivovala, musím říct. Už se ti podařilo ji někdy třeba i porazit na tréninku nebo v minulosti? Jo, podařilo. Jo? Už se to podařilo, mm-hmm. Jo? Podařilo, ale ona vždycky říkala, že mě to nechala, abych nebyla naštvaná. Protože já jsem vždycky brečela, když jsem prohrála, jo. Takže říkala, že je to vždycky z lítosti. A věříš jí to? Ne. Takže to má dobrý, hraje naplno a když náhodou prohraje, jak může říct, že to nechala mladší sestřičce, jako aby nebrečela. Je to tak, no. Byla to taková bezmoc. Kdy naposledy se to povedlo, že jsi ji porazila na tréninku? To nevím, takhle. My radši nehrajeme na body. Nehrajete už spolu teď na body? Nehrajeme na body, protože ani rodiče to nechtějí, protože jak to bylo, když se byli malí takový vyhrocený, tak nechtějí zbytečný drama, ale někdy si zahrajeme jako super break a někdy vyhraje ona, někdy já, ale není to něco, na co si pamatuju takhle. Líbil se vám tento rozhovor? Pusťte si další ukázky z České uličky na kanálech O2 TV Sport.